tohle je nejlepší věc po Praze. Pojď. Dobré ráno, akorát jsem vylezl ze studené sprchy, to mě hned v 6.40 mega probudilo a můžeme vyrazit na trénink Goaty. Každé ráno začít hned s klinkou vody. Doporučuji. Vlasy už mám fakt dlouhý. Dětku, nespi. No a tady mám každý ráno dilema. Co si vemu sakra za boty? Ale dneska to vidím na fialové SBčka. Dneska takovej černý, jdeme na to. Goata mě zničí. Každopádně se moc netěším, protože mi trenér včera večer psal: zítra budeš mít ten nejtěžší trénink, co jsi zatím měl. Takže jsem se celkem pokakal. No nic, budeme bojovat. Zácpa hned z rána. Jen papej, jen papej. Miluju stát v zácpě hned z rána. Let's go. OK, někam se vás dám a rozjedem to. Budeme napřed na zemi, rozpěčíme se spodní část těla a pak budeme na horní část těla. Hodně dneska, hlavně krumička, kliky, nějaký lezení. OK, takže... Spolu, takže pojďme zatím v klidu do sejze, jo? Do sedaci, prsty k sobě, paty od sebe. Čekám na ten klip na zemi. No, tak on je v tom parání teda, ty vole. Jako automatický to je hlavní věc, proč jsem tady, jako, no, abych byl prostě byl ready na to padat furt, jo, protože prostě padám furt. To prostě nejde obejít ty pády, jde jenom obejít to, jak je vemeš ty pády. Tak jedný nohy pojď, cepni si ji, máte pak do země, vnější strana holeně, přesun se od té pravý nohy a zkoušej si tam prostě do ní dosedat. Tak, natahuj zadek, do zádu, nahoru, hlavu, a pěkně jeden za druhým. Pod druhá noha, vnitřní strana volně nád, ruce křížem, hlava nad koleno. A zkoušej najít ten, jak bychom ten větší tlak v tom zadku, ty ruce jsou taková opora jenom. Já bych cítil to prdě hlavou. Cítíš ji? Pod. Do jedné strany, jenom na chvíli, jo, zatěžkatý to, co jsme teď dělali. Překlu se na druhou stranu, tlač pánek do zádu, hlavu dopředu, opři se do levý nohy, to je ono. Dobrý, tak lomem prsty u nohou. Čo, ono mi hrozně dlouhý ruce, ty ve, podle mě, když se mi srovne. No, vypadáš, no, že máš takový jako plavoučí ruce. Tak, pojďme do zádu na bubek a bolu skvot, a pak půjdem znovu do sejzy a takhle půjdem ještě dvakrát. Prděl do zádu, tohle mě fakt bolí ten krk, ty jak prostě to je dobře, no. Natahuj tu hlavu dopředu, pokud bys cítil, že se to třeba nějak skřípáváš, tak ti tlač hlavně dopředu, ale ten krk budeš mít to tak tlačím, no, prostě, no. Já hrozný, že cítím víc a víc ty ruce, prostě. No, může mít, jakože, no, ale to je v pohodě, tam bude fáze, kdy chcípneš u té sejzy, že seš hodně jenom opřenej, takže. No. Opírej se do té nohy. Jak říkal Patrik, skřípu si koule, ne? Jo, tu zadní nohu chceš prostě zcvaknout k tý přední, no. Dobrý, good. Prostě k sobě paty od sebe do zádu, pánem do zádu, hlava dopředu a zase do jedné nohy se pojď opřít. Tak zase na druhou, pánem do zádu. Tak zase volnem prsty u nohou. Pak znovu bolskou, pak ještě jednou a pak už kolem k jezdí. A budeme horní část těla dneska. Tlačíš pánem do záru, hlavu nahoru dopředu, pohluješ do tím. Dobrý, tak ještě jednou, jo, zase dosejte prostě v sobě paty od sebe. To prostě jak je cítím, že už začínám mnohem víc zapojovat všechny. Aha. Jakože... Mnoho, jo? No.
Přijde, že se tak jako roztáhnu trošku. Určitě, určitě. Jako, že dokážu snímat tak prostě takhle se to chytit, no. Mamo, kdo tě třeba sleduje na tom YouTube, tady přišel voják. Fajn? Od voják, jako, že tě viděl, že sledoval prostě nějaký tvoje video a díky tomu jako narazil tady na moment a šel sám. Fakt jo. Říkám pičo, to je hustý, vole, že... Jo, jako ono se mi dost lidí ptá jako na Instagramu, k čemu je to dobrý. Jo. Zatím jako moc tomu neříkám, protože sám jakoby nevím. No jasně. Takže jakoby hodně čekám, ale... Takový těžký o tomhle. Přesně, jakoby. Je to taky trvalo. To je stejně jak s jídlem, ze všim. Takže buď přesně ty tak vole sám ho to nabudí a že si sem fakt dojde, tak to je jediná cesta, víš co, že oni chtějí. No, ne, že jen to, k tomu budeš vole kecávat. Tak to je hustý to. Jo, tak mě překvapilo, jako, že jsem věděl, že tě sleduje jako takhle široká sorta, abych nečekal víc, že tě sleduje voláci. Ona, to je hustý, no. Kámi se stává, že mě třeba zastaví do policie. Já jako prostě... Tak ona je to totiž děti, že jo, ty děti tak mají rodiče, chápeš? Jo. Víš, že ona je to prostě trošku tak. Dlouhá má. Že ten rodič si všimne, hele, na co ten můj sen kouká, tady x hodin, že jo? A najednou se stanou tradice celý rodiny, víš, jakože... A ty prostě dáváš, kámo, nějaký denně, jo? No, tak třeba teď prostě, přesně točím, dneska točím třeba takový den, takže... Den tvůj, začne tréninkem, potom pojedu na svoji rampu, budeme skákat, potom nějaký meetingy. A nesede tě to dávat takhle ven svoje... Hele, jako... A jsem proti... Dřív, jo, ale... Dobrý, když už jakoby obětovávám tomu sportu všechno, jo. Tak asi ze vším všudy, no. Abych vůbec, jo. Jakoby, když už tomu dávám všechno, jo. Tak abych tím se dokázal uživit, tak vlastně ty sociální sítě nejde vyhodit. Prostě to k tomu potřebuješ teď. Jasně, no, ale se to hodně změnilo. Jako dokud nejseš ty vole ve fotbalovém týmu Slavie, tak prostě jasně, jako sportovec prostě potřebuješ sociální sítě. No a právě dneska už ty fotbalisti, že já jsem žil z toho fotbalového prostředí a dneska už prostě jsem si všiml, že dávají přesně takhle i profesionální fotbalisti, jako můj den, že jo. Ono je to prostě fakt asi zajímavý. No jasně, lidi to zajímá, co dělá tebe tady. Pro nějaký lidi jsi fakt prostě hrdina, víš co, jakoby, takže si říkají, co on sakra dělá, co on jí, v kolik stává, co dělá, že prostě stále jezdí, prostě víš, jako ty lidi prostě zajímají mnohem víc věcí, než to, co už vlastně umíš, víš, jakože. Jasně, co seš prostě. Co děláš, no? Co jsi za člověka, pěkně šoupe, jo? Tak. Jak když leze, kámo, gepard. Panter. Nice. Je to za náma. Jo, tak trénink máme za sebou. Bylo to mega hardcore, ale jak říkal Mar, musíš to prostě pušovat a bude líp. Bude líp. Jsem hrozně rád, že jsem vám natočil něco z mého tréninku. Kdyby vás zajímalo něco víc o Goatě, tak mi dejte vědět do komentářů a já se domluvím s Márou a s Patrikem a mohli bychom udělat nějaké sezení, kde vám vlastně Goatu ukážeme a vysvětlíme. Já teď jedu zpátky domů. U mě spal OG biker Dan Miller. Takže toho vyzvedneme a pojedeme dneska na Megarampu. Dáme se session se Zejdou, s Tomášem Jirsou, s Willibaldem a s Daníkem. Tak jo, jdeme se převlíknout, protože vyrazíme na Megarampu. Kdybyste něco chtěli, Rich 10 na Food Shopu. Přesně Carhartt, Heron, sakra. No, takže nabíhejte na Food Shop, Rich 10. Kraniče, Rich tričko. Kalhoty. Let's go. Koukejte, co to mám. A jedu na Megarampu. To bude sranda.
koloběžek, jednou už máš v autě, kámo, dělej. Trance. Šampion. Let's go! Mega rampa! Kámo, normálně pav! Čo pav? Normálně zejde tu první! Ne, ne! Husky! Ahoj, ahoj, Husky! Ne, ne, neskákej, Husky, neskákej, neskákej. Počkej, jako ty chceš říct, že jsi tady dneska první zejdič. A taky první odjedu. Proč to nepřipravil? Já jsem psal zprávy vám. Kde pak jste? Nemáš to připravený nic, hlavně, že tady čekáš a stojíš jak tvrdý i... Pro koho, když vole nikdo nejede? To je prostě neštěstí tohle. Není to vůbec, to je za bordel. Že jo, kámo, on neudělá nic, je tady první. A stojí jak a tvrdý i. Až mu to zase všichni tady pod nos, no, teda, no, to máš, no. Ne, přesně, jsem já čekám, až mi to lidi udělej, no. A tady pro tebe já se hodím od kudra. Asi scházím se špatnýma lidma, protože zatím nikdo nic pro mě neudělal. Nebo, to je nevděčný. Kompletní rich family. What's up? Tomíny? Vikíny? Vildíny? Family je kompletní. No jestli koukáš na tady tohle video jako nováček, tak vlastně asi nevíš, že mám mega rampu, na který teď právě jsme. A máme tady Dana Millera, který si přijel otestovat svůj nový kicker. To skoro bude nová rampa, 3,5 metru vysoká do dálky. Musíme to dneska otestovat, jaký bude distanc. Takže budeme skákat přes ten náš 3,5 metrový, jo? Doufám, že jo, no. Potřeba to posouvat pořád. Good luck. No já si jdeme otestovat nový kicker, tak se těším. To dítě je crazy, prostě ono si tam vylezlo nahoru. Ale Daníku to trošku přehnal, ne? To je blázen. Daniel to trošku přehnal. Co na to říkáš, Vicky? Jo, dobrý? Velký, no. Ale je hodně plitkej. Tak co, co si myslíš o svém výtvoru? To je new generation, vole, MTB, long jump. Jako vypadá to libově, kámo. Ale na 12 metrů to. Já nemám, haters gonna hate, no. 16. Kámo, je to prostě mega odpal. Vicky, dej ho! Dávej! Wow! Vicky, vem si chrániče. Jo, jo, potom lesi ti pro chrániče. Jdi si pro chrániče. Není voda trochu po tátovi. Trošku je, no. Vicky, jdi si pro ty chrániče. Ne, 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 už teď, když chceš jezdit, tak si jdi pro chrániče. Letíš, letíš, před ním kicker druhý a front flip. Já nevím, to jsou debaty, kdyby nám bylo zase 18. Jo. Tady to teďka vypadá hodně vtipně. Tak co, kluci? Dáme to už takhle odsaď. Ano, to jako, když to jde zvrchá, dvakrát šlápneš, jak tam doletíš, no. Dvakrát šlápneš? Ale čum, my si to můžeme ještě přikopnout, když to budeme pasovat. Nic, tak. Co, Husky? Tak nic, my se jdeme tady na to skákat, na tom dohodí ten tom prpalový. Tak co, Vildo, otevřeš nám to? Asi jo, ale uvidíme, no, vlastně tam není jiná možnost, než to dá frontem, si myslím, no. Ajaj, front flip rovno, ok, ok. Vilda prej front flip, tak jdeme na to. Není to úplně malej kicker, dámy a pánové. A je to celkem dálka. Tak co, pane Dane? Já jsem spokojený, já jsem zvedal, kdo skočí první, doufám, že to budeš ty, Ryšo. No už Vilda mě předběh, ale hned to půjdu dát. Já si myslím, že tady je to velký. No, Ryťo? Jde už skočil na tomhle? No jde na tohle, no. Na tvole. Jo, já tam připíšu k tomu seznamu. Na co si stěžuješ? No, tady na
organizaci toho tréninku, prostě já jsem čekal, že prostě opravdu jsme profesionálové ve všech směrech a ne, že jenom prostě jako by v tom freestylu, jo, prostě ta organizace, hele, když se řekne v 11 na místě, prostě v 11, ne, že já tady prostě koukám na prázdno, 11:03 musím psat prostě všem, kde teda jste a člověk sám sebe nazval Lupínkem a napíše Lupínek zaspal. Takže to je prostě takový jako na hraně. Tomáš Zejda, Froncek. No a tohle je Rich Paradise. Tady máme i nápis libovej. Crew, Dream Crew. Dobře jsem si tady našteloval Mike. Tak jo, jdeme na to, jdu si zajezdit. Final touches, vruty a jedeme. Takže jsi teda první testovací jezdec, jo? Jo. Jdeš to na sebe. Jo. Krev a pot. Tak to gratuluju, draku. Jsem potřeba někoho vlátku. Pak ti pošlu fakturu. Ríšo, proč mu pomáháš, když natáčíš, tak když nenatáčíš, tak mu nepomáháš. No, tak jako... Normálně jsi pozval řidiče jakože influencer, aby ti nahnal ty followery, jo? Nebo co? Jo. Já jsem mikroinfluencer, na to pozor. A já si to hrozně vážím, protože já mám ještě tu důvěryhodnost. Oooo! Když mají ty obrovský čísla těch sledujících, tak tam už opravdu to zaměření a ta věrohodnost je nízká. Jo, a ty firmy o toho kolikrát už nechtějí, takže já jsem hrozně rád na tu pozici, v který jsem. Že jsem to prostě... Takže mikropínis. Je to menší, ale stačí to, jo, od každého trochu. Tomáš Jirsa, stavitel Rich Paradise, oooo! Oh. Jdeme na to, první testovatel. Okamžik pravdy. Pojď, Kešrola. Hoši, tak co pocity? Ty krása. Je to... Nemusím šlapat. Co pan stavby vedoucí dal, milé, je to dobrý? Fakt dobrý. Pane stavbu. Děkuju. Fakt dobrý. Děkuju. Je to jako hustá věc, teď jsme mega poletili. Je to dodálky, jo. Druhej skok a... Kešrůlek. To bych řekli, co dáme jakoby první jízdu. Tak jsme říkali, že 3-6 asi ne, ale... Ale super ten výpek by byl pěkný. Ale ne z první. Ale potom jo. Jako ze třetí se potom můžeme bavit. Ze třetí prej dá super výpek. OK, takže Zejdič, Tomík si dá ještě tady longneka. Longneka. Let's go, Tome! Joj! To je blázen! Jsi dobrý? Kámo, ten si dal hroznou. Ale dobrý, doletěl. Doletěl tam, tak jako samozřejmě, ale jako zlomil se tam, doufám, že je dobrý. Jsi dobrý, Tome? Bacha jede! Come on! Zejdič! Oh! On to backflipnul! Co na to říkáš, Jasky? Co na to říkáš, ty retardo, ty si kokot? Je to, povedlo se to, Hasky, máme novej odraz. Billy Bald B, tak vám tam pošle něco crazy. Jste ready? Něco hrozně crazy. Ale jak fouká, to mě nedělá moc. Ale, pojď. Hasky mu to nevadí. Pojď, Hasky, pojď sem místo. Mazej. Tak pojď, Veldíku. Překvap nás. Pojď. Wow. Ty vole, mám fakt velkou radost, že se to povedlo. Dva dny jsem nespal kvůli tomu, ale je to tady, doručili jsme, takže paráda. Přesně, no sleep a ty vole, je tady libovej kicker jak svině. Bam, musím to tady nabombit pořádně, protože jako drakiáda. Co jdeš? Můžeme, máme mikrofon, drakiáda, jedem? Tak pojď. Ah.
První nastavení máme na 16 metrů, takže si myslím, že to ještě můžeme posunout na to, že jsme na tom skočili dva skoky. Já se jdu převlíznout do chráničů a jdu taky zkusit, co jsem tady svařil teďka. Ale 16 metrů rozhodně dobrý. Máme tady metr a já jsem tím cash rollem skočil 16 metrů. Někam sem, což je 16 metrů. 16 metrů jsem skočil cash rollem, což je celkem fakt dobrý. No jo, kdyby byl velký rozjezd, tak můžu dát třeba nějaký rekord, třeba 20, 25, co já vím. Kdyby tam byl nějaký sponzor a chtěl si zaplatit nějaký crazy skok 25 metrů a tak podobně, tak můj e-mail je tam v bio. A já přijdu s vrtačkou. Yes! Máme tady tuhle tu koloběžku, s kterou bych chtěl udělat nějaký triky na show Masters of Dirt. Takže si to jdeme vyzkoušet tady u mě nejdřív. Uvidíme, jak to dopadne. Dáme ještě jeden, teď jsem jel hodně pomalu. Tak jo, jsem úplně nahoře. A mám fakt strach, tohle sakra už jedu, fuck it. Fuck it. Oh, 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 oh! Oh, fuck! Žiju, žiju! To je fakt heavy tohle. Billy Barrel, oh, mega stylař. To je fakt heavy. To je prostě hrozně malý, budu muset trošku zvětšit desku. Nebo ne zvětšit, budu muset uříznout novou. Ale jsem rád, že jsem si to vyzkoušel, to je hustý. Tohle je prostě jako hodně malý, no. Tam prostě nefitneš ani new. Tak jo, já si jdu vyzkoušet trošku vyšší frontflipy. Protože se chci naučit frontflip Superman Seat Grab. Aj. Musím si říct, že si musím klepnout kotníkama, abych dal nohy rovně a už je to frontflip Superman, seat grab. To je super. Pomalu a jistě nový triky. Už to není moc lehký, když už něco umíš, ale nezbývá ti nic jiného, než se posouvat dál a dál a dál. Já jsem si vyzkoušel svůj frontflip Superman Seat Grab. Nakonec jsem to celkem vychytal. Ještě na to musím zamakat. Nechtěl jsem dopadat úplně na kolečka, abych si nezvrkl ten svůj kotník nebo svoje kolínko, protože další víkend mám zase co? Show. A možná to i vyšlu v té show, takže tam dej like a odběr, aby ti nic neuteklo. Fucking youtuber, jak svině. Tam Miller právě teď. Tady tomuhle týpkovi je už skoro 60 let. Přesně tak, bez dvou let. A skočil právě teď 60 metrů. Já skáču vždycky tolik, kolik mě let, kámo, takže to bude kolik skáčeš? 24. To je krásný taky. No. Ale ještě máš na čem pracovat. Ještě musím skákat hodně, no. Paráda. Takže tyhle Libovka Mamba funguje. Hele, jsem moc rád, že jsme to tady mohli otestovat u Ryši na mega rampě a doufám, že tahle rampa zase změní trošku limity ve freestylu, jak na koloběžkách, tak na horských kolech. Mám s toho velkou radost. Horálky, horálky, koukejte, kdo to přijel. Natočíme tady pana Millera. Budu přímo ve prostřed jeho skoku. Jsme tady ve streetu, máme tady Petra, tak si tady dáme pár záběrů. A i Vikina nám dá nějaký triky, co ty na to?
Jo, vy tě nadá nějaký triky taky. No, přes zimu jsme moc nejezdili tady. Přes zimu jsme byl takový nejezdili. Dobrý welcome drink. Řidičkem rovnou do lední kůlky. Au. No, next one. Ty chceš si jet tohle, Vicky, jo? Fakt? Tak pojď. Dobrá otočka. Popravdě se divím, že tenhle skatepark ještě žije a stále se v něm dá normálně jezdit. Wow, Vikina fakt dává. Tatínek? To nevím, jak jsem natočil. Hezky. Jo, Flaris. Vicky, seš ready na serku? Tak pojď, dávej. Pěst. Oh mega. Tak to jsem posral. Dáme si ještě jedničku. Wow. Hroznej slide jsem dostal. Začneme trošku jinak. Tak pojď, Pítře. Oh, profík. Smooth landing. Ale zahodil jsem to lehce, ale jako bylo to lepší, než jsem si myslel. Tak pojď. Máme tady Tomáše Jirsu, stavitelů mega rampy. Jo. Yes. Wow, Wildo, yes! Let's go, Peter! Double, raz, dva, krása! Yes! Peter! Oh, yes! Nějaký malý, ne? Ne, asi backflip, let's go! Flip? Jako Froňo? Já zkusím, uvidím. Jsem hrozně rád, v jaký sestavě jsme se tady dneska sešli. Hele, Dan Miller, double front flip. Oh, pardon, že jsem tak zařval, ale jsem prostě hrozně nadšenej, že nás tady je tolik. Prostě samý mý kluci, co jezdí se mnou mega rampu na jednom místě. Top. Yes. Jedeme tady hrozný bomby. Yes. Jsou z toho velkého skoku excited. Je to fajn skákat ještě přes vlastně naše kikry. Hele, Dan Miller, double Froňo znova, yes. Textbook. Let's go, Tomík. Podle mě něco chystá. To bude trojka, to bude... Oh! Jo! Ale jaká! Ukážu Petrovi, co jsem se naučil. Frontflip, Superman seat grab. Tak uvidíme, jestli... To tam dám takhle z první po chvíli, co jsem to nedělal. Tyve, dám tohle. Yes. Má pro nás. 3-6. Přetočená trošku, ale yes. Superman jak Doberman. Rich man, motherfucking man. Let's go. No. To bylo do té loupu ještě. Celkem jo. Celkem dobrý. Oh! Jsem celkem rád, že mám ten frontflip Superman celkem pod palcem. Haha. Dan Miller, double frontflip, no way, no! No.
Dali jsme to doprostřed a dáme teď jenom fokus na Big Mambu. Z těch překážek, motokrosových překážků, už nás nebaví ty prdci, co jsou všude ty prdci. Vyhecuješ, Peters? To je jasný. Pojď, já vám to ukážu, lidičky, já vám to ukážu ze strany, to je prostě Big Mamba. Koukejte na to, pane bože. Kámo, to už je jako fakt Big Mac. Koukejte na to. Ty kráso, a to ještě jako dopadneš určitě třeba skoro do půlky, že jo, takže... Wow! Pánové, tohle bude podívaná, jak jsem si vzal čipsíky. Můžu podívat. Jo. Tak jo, já teď natočím Petra a pak půjdu na řadu já. 16,5 metrů, baby. Wow! Tak jo, Petr to valí. 16,5 metrů. Damn! Wow! Jo! Jo! Tak jo, Peter už otestoval 16,5, já jdu na to. A... Co se nevím, co na to řekneš? Petr chce dělat backflip, říkal. No tebe říkal Froňo, ale aspoň. Froňo? Froňkou. No uvidíme, něco na vás vytáhnu. Něco si vytáhnu z kapse, počkej. Až... Co to bude? Wow, flip. Aha, let's go, cashies for days. To je bobrovitánský. Let's go, oh, yes. Haha, banger, banger. Yes, Dane! Tady dneska lítáme 18 metrů, no, pohoda. Bratři, tak jo, tohle byla session v Rich Paradise Wildas. Za tuhle session. Daník. Mamba session, bylo to skvělý. A ještě i přišel Peter. Kde máme Tomíka? Tomíku! Jesi? Tamhle. Děkujem ti za session. No a my se vidíme. Ještě uvidíte. Já jsem se byl doma převlíct. Pítrovi jsem půjčil dirt scoot. Takže čekujte Pítrovi videa, budou určitě nějaký dirt scoot klipy. A já mířím do centra a stavím se za Martinem Kastorem do Chew Forever. A pak půjdu na Se poperte večer. A bude to v kinech. Tak jo, Petr mě vyhodil na Budějárně a já si to dojedu metrem do centra, protože vůbec nestíhám. Nevím, jestli vůbec stihnu skočit za Martinem do Chew kanclu, protože musím být v 7 už na Se poperte. Ej, ej. Tohle je nejlepší věc po Praze. Jsou tady tyhle ty nový bomby. Kaš. No jo. No jo, Martinku. Always working on the good shit. Tuhle bombu jsem musel prostě pobrat. Tak běžíme teď na Se poperte. Ještě jednu koloběžku a jsme tam. Tady nám záběr. Jsou takový všichni nervózní. Zdravím, přátelé. Mám to ukázat. Mám ti to ukázat. Jo, ukáž mi to. Frajer shiny trošku, no jo. Zlatníček, no, poflexi to pořád. Co mluvíš, ty moravsky? Počkej, já chci cold strál, co je tady červená kůže. Mezitím, co čekám tady na cold start, tak Se poperte 4 bylo insane. Normálně jsem se malem posral smíchy. Bylo to fakt insane. Jako Jakub ze Fix. Po dlouhé době to bylo kino, za které bych zaplatil a nebyl bych nasraný, že jsem tam šel pro poslední dobou Marvel a všechny tady ty
super filmy jsou úplně k ničemu. Přesně tak. A tohle bylo po dlouhé době kino, které jako bylo fakt dobré, že jsem se ušel a nevadilo mi to, že jsem se na to díval. Takže kluci, Puffy, Iky, zabili jste to nejvíc, mega, se poperte 4 zabijárna. Tak jo, cold start přichází. 3, 2, 1. Krásně něžný, hezky. S klukama se tady jdu podívat na Red Bull akci, kde tady jezdí streetový rail v Holešovicích. Doufám, že ještě jezdí, aby jsme viděli nějaký libový triky, ne asi jumpy, triky. No a uvidíme, ukončíme tím dnešní video. Day in the life, baby. Hele, ale myslím si, že budu fakt jezdit ještě. Ne, tak už to dávaj dolů. To snad ne. Tak jo, já jsem se viděl s pár lidma, s kterýma jsem se neviděl hrozně dlouhou dobu. Takže za to jsem moc rád. V tomhle mám hrozně rád chodit na ty akce. Vlastně ne ani pít alkohol a sundat se, ale vidět se s těma lidma, pokecat a pak jít krásně domů. Je nějakých 10-20 a já mířím domů, půjdu stříhat a pak krásně spinky, protože zítra mi to začíná všechno znova, co se dneska dělo, dá se říct. Teď jsem potkal dva kluky ve stejném věku jako jsem já, jednu holku, možná trošku starší, a dali mi hroznou lásku, hrozný shoutout. Jeden klučina byl prostě úplně happy, že mě vidí a říkal mi, jaký jsem jeho vzor, a hrozně mi to zahřálo u srdíčka. Takže jsem vám chtěl všem poděkovat za ten support, co mi dáváte, je to neuvěřitelný. Já mám 2%, takže to teď tady ukončím. Vidíme se u dalšího videa. See ya!